první otázka by byla, proč jste zvolili tohleto plavidlo a tohleto oblečení? Tohleto plavidlo jsme udělali, protože samozřejmě je nejjednodušší. A tím, že jsme ženský kolektiv, tak mě napadlo, že bychom mohli jít jako tajtěnky. Jak jste se připravovali na Neckiádu? Neckiádu, no samozřejmě měsíc předtím. Každý hospodě jsme projednávali techniku, taktiku a myslím si, že se to povede. Bude to velký překvapení. Můžeme podskočit dopředu, s čím bude spokojená na konci, až dojedete? Já si myslím, že hlavně ve zdraví, aby jsme to přežili. Takže budu velice spokojená. A je to vaše první účast tady? První účast. Super. Děkuji. Tak proč, co máte vlastně za kostým? A jak jsme tady za Vozovou hradbu, za bratra Žižku. A koně nám chcípli, tak už musíme plavat dál po vodě. No. Jak dlouho vám trvala výroba tohoto plavidla? Tak s přestávkama týden, já jsem to nedělal v kuse, jenom po hodinkách denně, tak řeknu těch 8 hodin asi. Je to vaše první účast tady? Po třetí jedeme. A s čím budete spokojen v cíli? Když dojedeme a nevykoupem se. Super, díky vám. Takže dobrý den. Jo, vinčujem. Tak já bych se někdy zeptal, proč jste zvolili tenhle sen kostým a tenhle sen. My fandíme mouchám, protože mouchy serou na všechno, jako dneska každý, když to tak špatně řeknu, se to vystřihá. A je to ideální, jako my jsme neměli žádný nápad a tenhle nápad je dost o hnoji. Jak dlouho vám trvala příprava plavidla a vůbec celého plánu? No, já bych to řekl tak do 5 hodin celkově, jsme se vešli. S čím budete spokojený v cíli? Až ho těšíme se na pivo, že jo? Pěšky se nám bude za náma, ne? Přesně tak, až to bude za náma, ale jde o to se to užít, že jo? Samozřejmě. Super, díky. No vůbec nejde. To, co bude dneska? Co bude dneska? Dneska bude asi svítit sluníčko, bych řekl. Tak. Je, tak abych vám to teda řekl všechno tak, jak to je. Snad doplavem a neutopíme se. Jak dlouho, proč jste vlastně zvolili tady to plavidlo a jak dlouho vám trvala příprava? Proč? Protože máme rádi strašidla. A byli jsme na Okoři a tam ty bílá paní tady kolegyně. Tam není, tak jsem jí musel chvíli zaskakovat, teda musela. A to strašení je velmi náročný, jo, takže jsme přijeli ještě sem, aby jsme nevyšli ze cviku, že? Domácí paní, bílá paní a domácí pán bez hlavy rytíř takhle. Děkujeme, s čím budete spokojený v cíli? V čím? V cíli. S čím budeme v cíli? My budeme spokojený, hlavně když tam doplavem. A neutopíme se. A neutopíme. A ten jas snad doufáme, že zvládnem. Super. Tak jak dlouho vám trvala příprava plavidla vůbec kostýmu? No nevím, 2 víkendy asi. Kde se zrodil nápad na to, že pojedete jako piráti? No nevím, přemýšleli jsme, co bude tak nejvhodnější pro nás. Tak jsme zvolili piráty, byli jsme takový přepadový. Takže říkáte, že když jste volili to plavidlo, tak v tom hrálo roli to, že s vámi pojedou i děti. Aby určitě, určitě. S čím budete spokojeni, až jdete do cíle? S první cenou jedině. Co to je, jak ty se na to těšíš? No, moc se těším. Je to vaše první účast tady? Ano, první. Super, díky. Není zač. Pojede. Já takhle přistoupím k vám na plavidlo. Já bych se zeptal, proč jste zvolili právě toto plavidlo a jak dlouho vám trvala příprava? No, příprava netrvala moc dlouho, protože ponto máme už z minulého roku a naopak je to tady mojí sestřičky, já jsem ho akorát realizoval. Říkal jste, že máte z minulého roku určité části, takže je to vaše druhá účast? Třetí. Minulý rok jsme použili část, nebo letos jsme použili část minulého roku, předtím jsme jeli na něčem jiném. Proč právě zrovna Motoneckiáda? To byste se měli radši zeptat sestřičky, protože tato vymyslela. Máme motorky a Neckiáda, Motoneckiáda. Dobře, berete sebou i malou, takže s čím budete spokojeni v cíli? Když se nepřevrhneme. Že se nevykoupem, hlavně teda, že nevykoupem suchý. Malou. Když přijedeme suchý, tak budeme spokojeni. Takže co? Takže jak se jmenuje vaše plavidlo a jak dlouho trvala příprava? Naše plavidlo se jmenuje Ledoborec Lenin. Příprava trvala asi den a půl. No, z materiálu, co se kde našlo, že jo? Stará káč, nějaký polystyrený desky, nějaká dřevotříska, no. Osádka je koja a toja. No a zabloudili jsme ze Severního moře. Takže říkáte, že se zabloudili ze Severního moře, takže naším cílem bude dostat se zpátky domů. Určitě, určitě, proto taky jedeme po proudu dolů, no. Tak jo,
Jo? Vám trvala příprava vašeho plavidla a proč právě toto? No, 14 dní. Dva poctivý víkendy určitě. A tohle, já nevím, no. Je to takový docela snadný na to udělat a máte, takový neotřelý. Evidentně koukám, že máte rádi klasickou ruskou pohádku. Určitě, určitě. Ještě jsme se snažili naučit pár ruských slovíček, ale bylo to nad naše cíly. Takže ne. S čím budete spokojený v cíli? Když přijedem suchý. Což si myslím, že se nestane a nejtěžší na tomhle závodě bude odhodlat se vlít na té studené vody. Super, díky. Díky. Tak já bych se ptal, proč jste zvolil tohle právě plavidlo? Tož to mi bylo přidělený. A co vlastně váš kostým, jak se jmenuje? Máte nějaké speciální jméno? Nebo? František Vencovský. A s čím budete spokojen, až dojedete do cíle? No tak budu šťastný, ne? Vaše první účast na Nenecké Jáhle. Každoroční. Super, díky. Tak já první otázka by byla, jakou vy tady máte funkci dneska? Dobrý den. My dneska budeme chtít sjet tady řeku. A doufám, že nás přitom teda mě nechytěj. Jestli teda, no. Je to vaše první účast tady na Nenecké Jáhle? Ne, není. Já jsem jel třikrát. Jaký je váš cíl, až přijedete do Prahy? Cíle? Cíl? Nepotopit se. A kolik chcete dovést vajíček? Vajíček? Tetičce, ne? Říkám, že jede. Vezeš vajíček. Jo, do Prahy. Děkuji. Proč právě toto plavidlo? Měla to být přenosná spermie původně, ale vzhledem k tomu, že se na mě chystali diváci se schnilýma rajčatama, tak jsem to udělal tady na kosatku. A jaký má jméno? Willy. A bude nám i stříkat, teda doufám. Mělo by to tam být. Takže všechny ty diváky, co se na mě chtěli podepsat, tak je zleju. Jaký je váš cíl, až přijedete do cíle? No hlavně dojet, no. Důležitý dojet, no. Snad dojedu, no. Uvidíme. No to určitě. Tak musíme to schodit. Já bych to schodit. Tak lesné. Tak budeme tam dávat, nebo ne? Jak dlouho vám trvala výroba pravidla a proč právě toto? Myslím, že to je rychlý, tak asi týden. No, napadl nás to minulý ročník, jsme nevěděli co, tak nás napadl už jamajský bob, jsme čtyří. Pronalitej v hospodě. Tak jsme udělali jamajský bob. Možná se já po 10 pivech vypotil tohle. Bylo tam taky, když jste to vyráběli, bylo tam taky to, že jste ten film máte rádi. Jo, to taky, tak jsme ho párkrát zlídli a líbilo se nám to, tak jsme to takhle z toho vyrobili. S čím budete spokojený? Budete spokojený s kvalifikací na olympiádu? No samozřejmě, čekám na to první místo, aby koukali, že jamajský sprinteři jsou fakt dobrý. Stáli zase, takže... 5-9, Lenko, 5-9. Díky. Ano. Tak já bych se zeptal, jak se jmenuje vaše plavidlo a jak dlouho vám trvala výroba. Takže my jsme řecké bohyně z Olympu. Výroba nám trvala asi tak 2 až 3 dny. Průběžně na tom pracujeme už týden. A tohle je bohyně lovu Artemis, já jsem Afrodita a tohle je Athéna. Ještě nám chybí naše matka bohyní Héra, která přijede za chvilku.
To jsem musela rozloučit s Diem, ten bohužel neschopen. Ten bohužel není schopen s námi. A moc se těšíme na cestu, jsme na to vybaveni. Plavidlo jste vyráběli sami, nebo vám vaši bohové pomohli? Sami a s pomocí Dia vlastně, Dia, který nám z toho ochořel, jak na tom pracoval. Jaký je váš cíl, až přijete do cíle? No, přijet tak nějak aspoň trochu v celku a tam se dál bavit. Super, díky. Taky.